kurva práce. Zase vedle. Ale to je většího mě nalej, to nejde prostě. Jo, ještě. No, to šlaplý. Yeah. Já si dám s váma. To pojď Rudo, pojď. Jo, jo, taky, hej. Dalej to, dělej. Já mám jenom tři paňace. No. Šebrle ho dneska, chápeš? Ty asi z něj to nepůjde. Co on dělá šebrle? Co běhá. Hele, tak co běhá, já nevím. Já tomu vůbec nerozumím, co to je olympiáda nějaká? Olympiáda, myslím tě. Ale já tomu vůbec nerozumím. Co na to živí, jo. Co se ještě dosáš? Co děláme? Ale tamhle si nějaký červený světýlko, to je docela pěkný. Už to jede. Počkej, už to jede. To je ono, ale počkej. To jede. To jede. Dobrý den. Dobrý den. Chceš mikrofon? Já. Zahlásil jsem zprávy finišujících oprav Českého domu v Londýně, kde bude upravovat přímé přenosy a rozhovory s různými sportovci. A hlásí se vám naše moderátorská dvojice, já a kolegyně. A já bych jenom maskérka. Tak já tady nemám maskérku. Ježíš, nos, ne, nos, hlavně. Leskne se mě potí, čelo se mě potí. No, čelo hlavně. Vážení diváci, to je úplně normální, tak to chodí. A... Zmatek nám na začátek ozve, který mi to. Rádi se vám ozveme za chvilku, protože to musíme ještě rychle dodělat, ale bude to super. Šebrle přijde, šebrle.